Ahoj, děti, podíváme se na stranu 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte písemně a proveďte zkoušky správnosti. Vypočítejte písemně, to znamená takhle pod sebou, a proveďte zkoušky správnosti. Na ty nesmíme zapomenout. Tak, sčítání, písemné sčítání. Co bychom si měli připomenout u písemného sčítání? Že počítáme ze spoda nahoru, Začínáme u jednotek a říkáme plus. Tak, jdeme na to. 5 plus 6 rovná se 11. Jedničku napíšeme tu jednotku a desítku tu jedničku připočteme k vyššímu řádu. Počítáme dál ze spoda nahoru. 1 plus 1 rovná se 2, plus 1 rovná se 3, trojku zapíšeme, nic nepřipočítáváme. 3 plus 7 rovná se 10, 0 zapíšeme 10, ta jednička desítka půjde k vyššímu řádu. Zapíšeme si tady maličkou a sčítáme ze spoda nahoru. 1 plus 1 rovná se 2 plus 8 rovná se 10, 0 zapíšeme, jedničku připočteme, 1 plus 2 rovná se 3 plus 5 rovná se 8, osm. osmičku zapíšeme, 4 plus 3 rovná se 7. Takže ten výsledek by měl být 780 031, ale tady máme zkoušku správnosti. Tu u sčítání děláme očítáním, když od součtu 780 031 odečteme Druhého sčítance, odečteme druhého sčítance a teďka pozor, abych to napsal pěkně pod sebe ty jednotlivé řády. Tak tady je šest řádů, tady také, tak to můžu psát klidně odpředu, ale musím si dávat pozor. 421 315. Tak a teďka si ještě musím vzít pravítko. Tak potrhneme podle pravítka, to dělejte taky tak, tady mě to čmárlo, tak si to... No a teďka očítání, jo, co si připomenu o očítání, že také ze spoda nahoru začínáme u jednotek, ale neříkáme plus, ale říkáme a kolik je. Tak, 5 a kolik je 1, tak to nejde. My musíme se vždycky dopočít, my musíme dopočítávat k vyššímu číslu, takže si půjčím desítku. Takže 5 a kolik je 11 a to je 6. A když jsem si něco půjčil tady, tak to tady musím vrátit. 1 a 1 rovná se 2 a znova a kolik je 3 a 1. 3 a kolik chybí do 0 nejde, ale do 10, když si půjčím desítku, ano. 3 a kolik chybí do 10, 7. Sedm, sedmičku napíšu a tu jedničku tady vrátím. 1 a 1 rovná se 2. A kolik chybí do 0 nejde, do 10, ano. 8. Vrátím. To jsou 3, 1 plus 2. A kolik chybí do 8? 5. 4 a kolik chybí do sedmi tři Tak a teď se dívám na ten výsledek 358 716 a ten nám souhlasí tady s tímhle tím prvním sčítancem. Tak tady jsem skoro na 100% počítal. Dobře, no a vy si, a ne, ještě vypočítáme B i, s, i s, s tou zkouškou. Takže ještě jednou si zopakujeme odčítání. Ze spoda nahoru a kolik je? 6 a kolik je 8 a 2. 3 a kolik je 1 nejde do 11, to máme 8. Vrátíme. Takže tady máme 1 plus 5 6 a do 2 nejde do 12 6. Vrátíme 1 plus 3 4 a kolik chybí do 8 4. Nic nevracíme. 9 a kolik je 7 nejde do 17, to je 8 vrátíme jedničku, dvě a kolik chybí do devíti? Sedm. Tak, zkouška k odčítání. Sčítání. Když tady od, k tomu rozdílu 784 682 přičtu menšitele. Tak, 193 580. 36. Pěkně řády, ať jsou pod sebou, jinak jestli to nedáte pod sebe, tak v tom budete mít galamatiáž. No a teďka, když je to sčítání, tak zase plus. 6 plus 2, 8, 3 plus 8, 11, jedničku napíšeme, jedničku přičteme, 1, 5, 6 a 6, 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme, 4 a 4, 8, 9 a 7. 9 plus 7, 9 plus 8, 17. A jedničku a tady 1 plus 1, 2 plus 7, 9. Tak, porovnáme výsledek tady. Zmenšen jsem a tady jsem počítal dobře. Tak víte co? Teďka na chviličku si přerušte video a zkuste, zkuste tady vypočítat i se zkouškou e, úlohu C. Tak, výborně, spočítáno, zkontrolováno. Ještě jedna kontrola. Takže u toho prvního. Ano, u toho druhého také ano, a vám vyšel výsledek 406 047. Tak, a máme tady ještě další příklady, takže vyberte si jeden, všechny, nevím kolik, záleží na vás, jak se, jak se chcete zdokonalit. No a zase si na chviličku přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. máme vypočítáno, tak podívejte se na papír a já říkám výsledky. Kdo si vybral? Příklad D. Tak výsledek 244 829, Ečko 406 913 a F 976 190. Tak máte bezvadný, tak já jsem rád, že se takto posouváte v písemném sčítání a odčítání.